Násobení číslem 5, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 36. Vybarvěte žlutě. Jdeme nejdříve počítat. Tak, zavřete oči a zkuste říkat výsledky příkladů na násobení 5 dříve než já. 6x5, 30. 4x5,

Možná, že někdo ne, ale kdo mě stíhal, tak ten už opravdu násobil ku pěti umí. Tak a ještě abychom nezapomněli. Na žluté. Vybarvěte žlutě. Větší než 20, menší než 36. Takže které násobky jsou větší než 20? 25, 30 a 35 se tam ještě vejde. To je menší než 36. Pro jistotu, rychle zkontroluji. Ano, je to tak. Tak, fajn. Povedlo se, počítali jste stejně rychle, jestli ne, nevadí, vám to určitě půjde.